Vážení přítomní, my jsme se domluvili s organizátory dnešního večera, že bych měl kratší povídání sám a omlouvám se, že musím mluvit do mikrofonu, ale po té dnešní etapě opravdu bych to tady asi hlasově neutáhl. Na druhé straně si myslím, že bude dost času na to, abyste potom v druhé části toho večera, který začíná takhle pozdě právě také kvůli e-bicyklu, protože jsme museli nejprve do toho Prešova jaksi fyzicky dojet, tak v té druhé části, že byste měli možnost se ptát buď na věci, které by vás zaujaly z toho mého vyprávění a k tomu byste chtěli nějaké podrobnosti, anebo naopak jsou to věci, o kterých hovořit nebudu, protože se nemohu v tom krátkém čase vejít do všeho, co by snad stálo za povídání. A takže budete mít příležitost si rozmyslet otázky. To téma okna vesmíru stále do kořán, jak jistě většina z vás tuší, navazuje na televizní seriál, který jsme dělali ve Slovenské televizi od roku 1982 do roku 1992. Natočili jsme tedy celkem 30 pokračování, které měly zhruba tak asi půlhodinovou stopáž. A v tom jsme tehdejším pořadu jsme se snažili ukázat, jak se změnila astronomie v průběhu 20. století, zejména potom jeho druhé části, z důvodu otvírání oken vesmíru do kořán. Tím se myslí to, že až do 30. let 20. století se dala astronomie provozovat pouze v jediném, a to velice úzkém okně, spíš bych řekl, že to byla taková škvíra, a to byla škvíra optického elektromagnetického záření. To je to záření, které vnímáme očima, které umožňuje, abychom teď tady na sebe viděli. Tak toto elektromagnetické záření, jak většina z vás jistě ví, se liší vlnovými délkami nebo energiemi v poměru zhruba 1:2. To znamená, že vlnové délky záření fialového, které má ty nejkratší vlnové délky z viditelného oboru, jsou asi poloviční v porovnání s těmi, které jsou paprsky červenými. A to je pochopitelně obor velice úzký a podle toho také výzkum vesmíru byl vlastně silně omezen, i když si to mnoho lidí dlouho neuvědomovalo. Přestože se podařilo postupně vynalézt dalekohledy, že se podařilo vynalézt fotografické emulze, které umožňují zachycovat hvězdné obrazy natrvalo archivně, tak pořád to byl tento velmi úzký obor. A pak došlo k celé řadě technických zlepšení, které se vůbec netýkaly původně astronomie, ale které se v astronomii projevily. A tato zlepšení začala nejprve v oboru rádiových vln. Ve 30. letech 20. století v průmyslové Bellově laboratoři, kde se zabývali zejména dálkovým spojením, které mělo umožnit spojení mezi kontinenty, radiotelegrafií a potom rozhlasem, tak zjistili, že mají celou řadu poruch, které to spojení komplikují. A tak jeden z mladých inženýrů, který se jmenoval Karl Jánský, dostal za úkol, aby systematicky prohlédl, co vlastně způsobuje tady tyto nepříjemnosti. A Jánský se na to postavil speciální anténu, která měla směrový účinek, takže dokázal určit směr, odkud to rušivé záření přichází. A touto anténou, která pracovala na vlnové délce necelých 15 metrů, se mu podařilo zjistit, že takovým typickým zdrojem poruch jsou bouřky, což se dalo celkem čekat. Nakonec, když si dneska vezmete tranzistorák a zrovna se blíží bouřka, tak to tam krásně slyšíte, ten praskot, zejména na krátkých vlnách. Takže to bylo celkem nabílední. Ale kromě toho Jánský si všiml ještě jednoho zdroje poruch, který přicházel z oblasti na obloze ze středu Mléčné dráhy v souvězdí Střelce. Astronomové dobře vědí, že v souhvězdí Střelce se nachází nejhustší část naší Mléčné dráhy, naší vlastní hvězdné soustavy. Je tam centrum galaxie, kolem kterého se otáčejí, obíhají všechny hvězdy, včetně našeho Slunce. To centrum je od nás vzdáleno asi 25 000 světelných roků a obsahuje, jak dneska víme, nejenom hmotu hvězdnou, ale také černou veledíru. Ale to už trochu předbíhám. Čili tohle teda Jánský zjistil. Uveřejnil ten výsledek svých pozorování ovšem v časopise elektrotechnickém, nikoli v astronomickém, a tehdy nikoho z astronomů nenapadlo číst elektrotechnické časopisy odborné, takže ten objev dlouho jako spal, neměl nějaký ohlas v astronomii, protože mezi tím teoretici, kteří se zabývali tím, jak mohou hvězdy svítit, zda mohou svítit také v jiném okně než tom optickém, tak přišli k názoru, že zejména hvězdy nemohou vyzařovat žádné rádiové vlny. A tak ten objev spal.
Teprve v průběhu druhé světové války se podařilo na dvou místech na světě, jednak ve Velké Británii a jednak ve Spojených státech, zjistit, že slunce, které, jak víte, je hvězda, vydává také radiové vlny. A ty radiové vlny byly dokonce tak silné, že rušily válečné radary, které se začaly používat pro detekci nepřátelských letadel. Takže to byl vlastně výzkum, který byl ve Velké Británii utajen, než to ve Spojených státech byl publikován normálně v odborném astronomickém časopise. Takže to utajení vlastně nemělo velký smysl. O tento objev se zasloužil americký radioamatér Crowther Reber, který si postavil svou první parabolu o průměru téměř 10 metrů na zahradě svého domku a tak to záření objevil. Je podivuhodné, že v osvícené Americe se ovšem ta anténa stala terčem jakési kritiky sousedů, a on musel tu anténu po válce odstranit a z kuriozního důvodu. Z toho důvodu, že bylo v tom státě, kde tedy působil v Linoa, bylo zrovna velké sucho a ti sousedé se domnívali, že to sucho způsobila ta parabola. Takže ta parabola je dneska v muzeu, ale prostě na tom místě nemohla zůstat. Trochu to připomíná příběh, který známe od nás doma, ale o několik století dříve. Možná, že si vzpomenete na příběh Prokopa Diviše, který jako první na světě vymyslel bleskosvod nebo hromosvod a postavil si takový první vzorek v Příměšicích u Znojma, kde působil na faře. A protože tam zase bylo sucho, tak rozlícení vesničané domnívající se, že to způsobil ten bleskosvod, tak mu ten bleskosvod rozbili. Takže ona, ta historie se dokonce opakuje po mnoha stoletích a vždycky je v tom nějaká elektřina. Nicméně po druhé světové válce se najednou situace velice dramaticky změnila, protože ti odborníci, kteří vlastně vymysleli radar a kteří potom u radaru pracovali a ti pracovali potom už ve všech státech, které se zúčastnili toho válečného konfliktu, byli to vesměs vzdělaní inženýři, tak si hledali nějaké civilní uplatnění a někteří z nich právě četli tyhle práce, takže to byli vlastně oni, kdo přiměli astronomy, aby změnili svůj názor na to, že hvězdy nemohou jak si vysílat radiové záření. Hvězdy zřejmě také nečetly ty teoretické práce pozemských astronomů, takže ho vysílají a tudíž, že se dá sledovat. A teď tady zbylo spousta těch parabol a jiných antén, které se používaly pro radarový výzkum a stačilo místo aktivního vysílače tam udělat pasivní přijímač, který chytal ty též vlnové délky a už jste měli astronomický rádiový teleskop. Takže ty radiové teleskopy potom rostly doslova jako houby po dešti. Takové vedoucí státy v tomto směru byly především Velká Británie, kde byla brzy po válce postavena parabola o neuvěřitelném průměru 76 metrů, což je dodneška jedna z největších parabol na světě. Ale byly to také Holanďané, kteří v tom byli mimořádně úspěšní a potom ještě Australané. Takže najednou se přesunulo trochu těžiště astronomických pozorování, protože radar má jednu velkou výhodu proti optické oblasti, totiž tu, nebo ten radioteleskop obecně, nebo radiové vlny mají tu výhodu, že jsou přijímány i ve dne a jsou přijímány dokonce i tehdy, když je zataženo a prší, což třeba dneska v té etapě z Bardejova do Pršova bychom ocenili, kdybychom měli po ruce radioteleskop, tak jsme si mohli klidně pozorovat. Takže tato výhoda znamenala, že se rádiová astronomie postupně stala rovnocenou součástí obyčejné, běžné, standardní astronomie a přinesla několik závažných objevů, které dokonce vedly potom k Nobelovým cenám za astrofyziku, vlastně prvním Nobelovým cenám, které byly v tomto oboru vůbec udělovány, protože dříve se astronomie nebrala jako součást fyziky, takže ty první ceny přišly až někdy v 50. a 60. letech. A tím bylo tady otevřeno vlastně velmi široké okno do vesmíru. To okno radiových vln je daleko širší z hlediska vlnových délek než okno optické. Jak už jsem říkal, to optické okno je 1:2. A to okno radiových vln, to sahá, řekněme, od těch 15 metrů dneska až k milimetrovým vlnám, čili to je několik řádů, které může překonat rádiová astronomie. Proto také její význam takhle rychle vzrostl. Další výhoda je, že se radiová astronomie daleko snadněji digitalizuje, takže když se rozvinula digitální technika, tak právě rádiové metody byly daleko rychlejší v tom, aby se uplatnila jejich digitalizace. No a pak přišel další impuls a ten impuls byl velmi nečekaný, totiž, že během konce druhé světové války to byli Němci, kteří začali využívat raketovou techniku a to pro bombardování Velké Británie, především Londýna. Nejprve to byly střely V1 a potom dokonalejší V2, které už lítaly hodně vysoko do stratosféry a které měly poměrně velký dosah.
A jak asi víte, tu historii většina z vás jistě zná, že po druhé světové válce tito němečtí odborníci byli zajati jak Američany, tak Sověty a pomohli jim rozvinout raketovou techniku. A to ku podivu ne ani tak pro válečné účely, ale pro účely mírové, protože tyhle rakety se daly využít efektivně pro meteorologická nebo přímo potom také astronomická studia, tím, že už nelétala na cíl, který měli zničit, ale že lítali svisle nahoru a staly se z nich takzvané sondážní rakety. Do té špice rakety potom místo nějaké té nálože můžete umístit aparaturu, která může měřit ve výškách až asi 160 km nad zemí. Nevýhoda té rakety je, že tam se trvá velmi krátkou dobu, protože ona letí nahoru, pak jí dojde palivo, takže prostě chvíli ještě letí setrvačnosti, pak se otočí a padá dolů a tím její jako činnost končí. Takže ta maximální doba užitečného pozorování u těch vertikálních raket byla asi 5 minut, ale přesto to stačilo, aby se otevřelo nové okno do vesmíru, dokonce 2 hned za sebou, a to především okno ultrafialové astronomie, která se ze Země nedá provozovat proto, že ve výškách mezi 15 až 35 km nad Zemí je vrstvička ozonu. Ta vrstva je sice velice vlastně tenunká, kdyby se to přepočítalo na mořskou hladinu, tak ten ozon by představoval pouze 3 mm vrstvu, takže to je strašně nepatrná vrstva. Ona ještě navíc rozptýlená v té atmosféře. Ale to stačí, aby bezpečně pohltila ultrafialové záření, které je kratší než asi 300 nanometrů. A to je vlastně dobře, protože díky tomu můžeme na Zemi žít. Dokud tady ozon nebyl, tak se mohl život na Zemi rozvíjet pouze v oceánech nebo v řekách, v jezerech, prostě pod povrchem vody, anebo pod ochranou hornin, protože ultrafialové záření pronikalo dříve až na zemský povrch a tím ho sterilizovalo. Takže tohle je výhodné pro lidi, ale není to výhodné pro astronomii, čili nechceli hora přijít Mohamedovi, musí Mohamed k hoře, takže museli ty rakety nahoru. A v zápětí tentýž princip byl použit pro záření ještě krátkovlnější než je ultrafialové. To je záření, které také znáte docela dobře, to je záření rentgenové. Rentgenové záření víte, že je nebezpečné, že když se používá zejména v medicíně, že se musí používat různých ochranných pomůcek a různých takových ochranných opatření, zejména pro ten personál, který s těmito paprsky pracuje, protože rentgenové záření má opravdu vysoké energie v porovnání s optickým a má také poměrně široký rozsah, takže tam je zase to přes několik řádů těch vlnových délek, čili je to daleko větší okno než optické. A následkem toho ty rakety, které byly vypouštěny zhruba tak v 60. letech 20. století, najednou zjišťovaly, že existuje rentgenové záření z vesmíru. I přichází od mimořádně žhavých objektů, zatímco třeba hvězdy nebo tělesa podobná našemu Slunci vysílají poměrně málo rentgenového záření, tak tělesa, která jsou teplejší, čímž astronomy myslím teplotu tak jako 1 000 000 kelvinů nebo vyšší, tak ta naopak vysílají většinu záření v oboru rentgenovém. Takže to bylo další okno do vesmíru a k tomu potom přišla kosmonautika, kdy už teda to nebyly jenom rakety balistické, ale byly to umělé družice, které byly vypouštěny raketami, které dosahovaly té první kosmické rychlosti, čili se dostaly na vysokou oběžnou dráhu kolem Země. Ty družice minimálně létaly ve výškách přes 250 km, nebo dneska lítají až kolem 600-900 km zcela standardně. A v této výšce, když máte nějaký astronomický přístroj, tak ho můžete velice efektivně využít, protože tam už žádná atmosféra nemá. A vidíte úplně všechna okna vesmíru opravdu otevřena do kořán. Výsledek se dostavil, takže dneska to vypadá tak, že máme velmi spojité informace od záření, které je ještě krátkovlnější než rentgenové, to je záření gamma, které je pronikavější, nebezpečnější a tak dál, to si jistě umíte představit, a které má tedy nejkratší vlnové délky, které dneska v přírodě můžeme sledovat a které také přichází z vesmíru, tak to se dá sledovat nejlépe z družic. A podobně je to s těmi obory rentgenovými a ultrafialovými. Ten nejtěžší obor na otevření byl ku podivu ten, který se nacházel za optickým oborem směrem k tomu radiovému pásmu, a to je pásmo infračerveného záření. Infračervené záření má totiž tu zvláštní vlastnost, že ho vysíláme i my sami. Kdybychom tady teď zhasli a měli tady infračervený detektor, tak tím infračerveným detektorem se dá snadno spočítat, kolik sluchačů v sále, protože každý z nás
za normální teploty 37 stupňů Celsia, čili to je asi něco kolem 310 kelvinů, tak vysílá podle Planckova zákona infračervené záření, zejména na vlnové délce 10 mikrometrů. A toto záření můžete zcela snadno dneska detekovat pozemskými přístroji. Jenomže to má tu nevýhodu, že když chcete sledovat takové infračervené záření z vesmíru, tak vám ten pozorovatel fakticky vadí, protože to rušivý zdroj téhož záření, který vám přehluší ten slabý signál z hvězdy. Takže to musíte udělat rafinovaněji, musíte dostat to infračervené záření, teda ten detektor musíte dostat opět na družici nebo aspoň na letadlo, které létá kolem 15 km nad zemí, čili to jsou jenom některá speciální letadla. Může to být teoreticky také balon, který se dostane výš a který to infračervené záření zachytí, ale hlavně musíte celý ten přístroj, ten detektor, případně ten dalekolet chladit. A to chlazení je docela dramatické, to znamená, že úplně minimální požadavek je chlazení na teplotu kapalného dusíku, ale optimálně je to chladit na teplotu kapalného helia, a to je minus 269 stupňů Celsia. Takže umíte si představit, že v beztížném stavu jsou s tím velké maléry na oběžné dráze, protože tam zacházet s kapalným je těžké v laboratoři, natož teda v beztížném stavu. Takže toto okno do vesmíru bylo otevřeno teprve až v 80. letech 20. století, a to právě proto, že se museli vyvinout metody, jak chladit dalekohledy na oběžné dráze, přirozeně bez člověka, protože chladit člověka na oběžné dráze by bylo, myslím, pošetilé. Následkem toho máme teď tedy to pásmo spojitě otevřené, čili ten slogan okna vesmíru do kořán je jaksi v prvním přiblížení naplněn. Když si vezmeme tu nejkratší vlnovou délku záření gamma a to nejdelší záření radiové, které můžeme sledovat z vesmíru, tak ten poměr mezi tou nejkratší a nejdelší vlnovou délkou je fantastický. 1:kvadrilionu, čili 1:10^24. A jenom si znovu připomeňme, že ještě kolem roku 1940 to bylo 1:2. Takže z toho je evidentní, že se astronomie proměnila zcela zásadním způsobem. Čili tohle asi zhruba teď jsem vlastně jako převyprávěl velmi stručně smysl toho našeho televizního seriálu do toho roku 1992. A teď bych chtěl něco říci o tom, co se stalo od té doby, protože se toho stalo opět velice mnoho. A to, co mně připadá nejvýznamnější, je, že se podařilo otevřít nová patra v tom vesmírném zkoumání. Totiž, že to není jenom elektromagnetické záření, které nás informuje o hvězdách nebo o vesmíru obecně, ale že jsou také jiné způsoby. Asi ten nejjednodušší způsob, který dneska už je docela propracován, je, že se využívá tzv. Neutrin. Neutrina byla teoreticky předvídána už v těch 30. letech 20. století, ale experimentálně byla objevena až v roce 1956. A od té doby víme, že jsou to částice, které nenesou elektrický náboj, které se pohybují prakticky rychlostí světla, a to znamená, že nám mohou poskytovat přímočaré informace, pokud ta neutrina jsme schopni zachytit. A v tom je bohužel malér, protože udělat past na neutrina je mimořádně těžké, jelikož ta neutrina jsou obrazně řečeno tak titěrná, že vám proletí jakoukoliv překážkou, jakýmkoliv detektorem. Prostě nemáte dost husté stíto nebo dost hustou síť na to, abyste chytali ryby v podobě neutrin. Takže to je velmi složitá záležitost, která se vleče už několik desetiletí, ale přesto v tom byly dosaženy jakési úspěchy, takže dneska jsme schopni zařízeními, která jsou umístěna paradoxně pod zemí, v hloubce minimálně 1500 metrů pod zemí, jsme schopni registrovat jak neutrina ze Slunce, za to mimochodem byla také Nobelova cena za fyziku, a která nám prozrazují, že ve Slunci opravdu v tom centru probíhá termonukleární reakce, čili přeměna vodíku na helium, a z toho získává Slunce tu energii, kterou nakonec dostáváme my tady na Zemi. Čili tím byla ověřena základní představa o tom, proč hvězdy svítí. Neutrina lze sledovat také ze vzdálenějších zdrojů ve vesmíru. Astronomům se to podařilo zcela shodou okolností v roce 1987, když ve velkém Magellanovém mračnu, což je nejbližší sousední galaxie, vybuchla supernova. Byla vidět i očima na jižní polokouli, a tato supernova vyslala nejenom optický signál, velice silný, ale vyslala také signál neutrin. A těch neutrin z té vzdálenosti 165 tisíc světelných roků doletělo na Zemi 20 kusů. A těchto 20 kusů bylo zachyceno z toho 9 ve Spojených státech a 11 v Japonsku. A bylo to ve stejnou chvíli, takže je to tím nezávisle potvrzeno.
A to byl velký úspěch astronomie, protože se najednou potvrdilo, proč vlastně supernovy vybuchují jako supernovy. Takže to byl další velký výsledek, který umožnil, abychom mohli z jiného patra zkoumat vesmír. A dneska se staví celá řada nových neutrinových dalekohledů, jak říkám, vesměs podzemí. A tyto neutrinové přístroje budou přinášet jistě velké výsledky v budoucích letech. Proč vlastně se musí ta neutrina studovat pod zemí? Je to z toho důvodu, že na Zemi přichází z vesmíru ještě zase něco jiného, co teda je daleko vlastně bych řekl silnější než neutrina, a co ten neutrinový signál znehodnotí, když byste tu aparaturu postavili na Zemi, na povrchu Země, nebo dokonce si ji vynesli na nějaký kopec. A to jsou takzvané kosmické paprsky. To slovo kosmické paprsky není úplně nejšťastnější, protože nejde o žádné paprsky, jak dneska víme, jde ve skutečnosti o částice, a to dokonce částice poměrně masivní, jsou to většinou protony, případně elektrony a sem tam nějaké to záření gamma. Takže kosmické záření bylo sice objeveno už počátkem 20. století, zjistilo se, že z vesmíru prostě přichází. Docela dobrý detektor kosmického záření jsou takzvané Geigerovy-Millerovy trubice, což jsou v podstatě takové lepší zářivky, které když do nich dopadne částice kosmického záření, tak oni vlastně se tam dojde k výboji a ten výboj můžeme sledovat a případně se můžeme přeměnit na akustický signál. Čili tohle je taková nejnovější cesta. A ta cesta vedla ve 30. letech 20. století k zajímavému objevu, že většinou ty částice kosmického záření přicházejí naráz v jakési kaskádě, v jakési lavině, která zasáhne větší území. A čím je ta energie původní částice, která vletěla do atmosféry, vyšší, tím to území je širší. Je to z toho důvodu, že jakmile ta částice, která letí z vesmíru celkem nerušeně, letí ve vakuu, narazí na zemskou atmosféru, tak se srazí s nějakou molekulou vzduchu, rozbije ji a ty drobinky té molekuly mají ještě stále velkou rychlost, takže ty drtí další a další částice v atmosféře, tím se teda vytváří ta kaskáda, která se kuželovitě rozšiřuje a dopadne nakonec na povrch Země na poměrně velké území až několik miliard takových odrobinek. A to se všechno dá pochytat a tím pádem dostanete kosmické paprsky pod kontrolu. Takže dneska víme, že kosmické paprsky přicházejí z velmi vzdáleného vesmíru, nikoliv ze sluneční soustavy. Slunce si vysílá nějaké kosmické paprsky, ale je jich relativně málo a jsou to nízké energie. Ty nejvyšší energie přicházejí z oblasti mimo naši mléčnou dráhu a my popravdě řečeno dodnes nevíme, jak to ta příroda dělá, že ty velké energie dosahuje, protože pro srovnání jistě víte o tom, že existují urychlovače částic, které stavějí částicové fyzikové, že to jsou takové kruhové tunely, ve kterých částice nabývají čím dál tím větší rychlostí a když potom se už jejich rychlosti blíží rychlosti světla, tak se nechají srazit s částicemi, které dělají totéž, ale v opačném směru. Tak ty energie, které se budou moci brzy realizovat v největším urychlovači světa, který se teď během několika měsíců uvede do chodu poblíž Ženevy v laboratoři CERN, to je urychlovač, který má zkratku LHC a který je určen pro studium srážek protonů o těch velkých energiích, tak ta energie je nějaká, pro ty z vás, kdo to umíte v těch elektronvoltech, tak to bude asi 10 tera elektronvoltů, čili 10 bilionů elektronvoltů. Tak to je docela solidní energie. Kosmické paprsky, které jsme schopni dneska registrovat, mají ty energie při vstupu do zemské atmosféry, a teď se podržte, 10 milionkrát vyšší, než je ta rekordní energie, kterou docílíme tady na Zemi za velkých nákladů. Ten urychlovač bude stát asi 6 miliard euro. Pracuje na tom asi 8 tisíc fyziků, techniků, inženýrů, softwarových odborníků z celého světa. A ti teda jako prostě jenom chytají teda to, co vznikne při velice vzácných srážkách, ke kterým dojde v tomhle urychlovači. Tak v porovnání s tím matka příroda nám sem zdarma, bez jakéhokoliv našeho přičinění, posílá energie, které jsou teda 10 milionkrát vyšší a my opravdu nevíme dodnes, kde se to v tom vesmíru bere, jak to, že to sem vůbec doletí a co to vlastně je. Takže to je velká záhada, která se právě teď začala v posledních letech řešit. Ta aparatura stojí v Jižní Americe, v Argentině. Na tom výzkumu se podílí celkem 17 států světa, včetně České republiky. A shodou okolností právě to fyzikální ústav, kde pracují, kde ta naše skupina je zapojena do tohoto projektu. Další takové patro zkoumání vesmíru se zatím ještě neotevřelo, ale snad se to podaří už dost brzo.
to je patro gravitačních vln. Když si vezmete, že nějaké těleso se ve vesmíru pohybuje, tak ono tím pohybem vyzařuje gravitační vlny. Může to být ovšem také, že se to těleso smršťuje, nebo se naopak rozpíná, tak tím se také vytvářejí gravitační vlny. Prostě jakékoliv změny gravitačního pole mají za následek vytváření vln, tak jako je to u elektromagnetického pole. Háček je v tom, že na rozdíl od elektromagnetických vln, které jsou poměrně silné, takže můžete je chytat opravdu na ten tranzistorák, tak chytat gravitační vlny je obtížné. Kdybyste chtěli nějakou takovou srovnatelnou aparaturou chytat gravitační vlny, tak například, když vybuchne atomová puma, tak ten detektor by směl být na nejvýš metr od té pumy, aby zachytil to gravitační záření, které přitom vzniká. To ten detektor nepřežije a tudíž vám nic nezdělí, že? Čili jediná možnost je nalézt ještě mocnější věci, než jsou atomové pumy, což ve vesmíru je bohatě zastoupeno, pochopitelně, jenomže je to zase daleko. Takže ty gravitační vlny, když doletí k Zemi, tak už jsou velice slaboučké. A teprve teď jsou k dispozici první pokusné aparatury. Nejdále jsou v tom Američané, kteří postavili už dvě takové gravitační observatoře. Třetí se rozběhla nedávno v Evropě, v Itálii. Čtvrtá se staví v Německu, pátou staví Číňané. To, že prostě těch aparatur je potřeba víc, je z toho důvodu, že ten signál je tak slabý, že se musí chytat na více místech na světě, aby bylo jisté, že to je skutečně signál gravitačních vln. Američané mají jednu z těch aparatur ve státě Washington a na neštěstí postavili velice blízko místa, kde pracují dřevorubci, a když kácejí stromy a ty stromy spadnou na zem, tak ta vlna, která tím vznikne, teda to zemětřesná vlna, je daleko silnější než ten signál a v podstatě vám zahluší ten detektor. Takže vlastně tam mohou pracovat jenom tehdy, když ti dřevorubci spí, tak tehdy se dají pozorovat gravitační vlny, ale stejně ještě objeveny nebyly. Čili to je velice těžký technický problém a bude to trvat ještě nějakou chvíli, než se podaří gravitační vlny objevit, ale celkem nikdo nepochybuje o tom, že gravitační vlny existují, protože to vyplývá z teorie relativity. Takže tím chci říci, že astronomie se neustále rozvíjí, že má teda čím dál tím větší technické možnosti a obecně platí taková poučka, která se týká nejenom astronomie, ale každé přírodní vědy, že když získáte nějakou metodiku, nějakou aparaturu, která je ořád, to znamená 10x citlivější nebo 10x rychlejší nebo prostě má 10x větší výkon než ta předcházející rekordní, tak máte skoro jistotu, že dostanete velice významné objevy. Takže takové objevy se dají čekat i v nejbližších letech. To, co se stalo tedy v tom období mezi koncem našeho televizního seriálu a současností, to je na knihy, o tom se dají psát knížky. Někteří z vás možná, kdo máte přístup na internet, tak znamenáte moje přehledy, které se jmenují Žeň objevů za daný rok a které vycházejí také tiskem v časopise Kosmos, zde na Slovensku, tak tam já jsem začínal s těmi žněmi před 40 lety, kdy mi na to stačilo tuším 5 stránek lepaných na stroji, jako abych zhodnotil to, co se v té astronomii tehdy stalo za rok. Teď píší zrovna přehled za předcházející rok, protože jsem spožděný. Nestíhám to a tento přehled podle mého odhadu bude mít asi 250 stran. Jo. Takže v tomto rozsahu se za pouhých 40 roků měnila astronomie. Protože to dělám pořád stejnou metodikou, tak prostě je to docela dobře vidět, jak se to prostě rozšiřuje. No a tak aspoň, abych vybral něco do úvodu té diskusi, tak aspoň bych chtěl říci, že se mi zdá, že takový nejlepší objev, který se učinil v tom mezidobí a který přišel v roce 1995, zásluhou dvou švýcarských astronomů, kteří si svou aparaturu, rekordně přesný spektrograf, tady je právě vidět, co to dělá, když máte rekordní přístroj, postavili u francouzského dalekohledu v Provánci, tak oni objevili pozoruhodnou věc, že nejenom naše sluneční soustava má planety, ale že také to mohou mít hvězdy. Sice astronomé tušili, že planety mohou být u různých jiných hvězd, ale neměli žádnou jistotu, že to tak opravdu je. A teď už tady tu jistotu máme, protože kolem jedné hvězdy v souhvězdí Pegasa, kterou tito astronomové sledovali, obíhá takzvaná exoplaneta, čili extrasolární planeta, která je hmotnější než náš Jupiter, ale ne o moc, a obíhá přitom ve velice malé vzdálenosti od té mateřské hvězdy, takže zatímco náš pozemský Jupiter, tedy Jupiter sluneční soustavy, tomu to trvá 12 roků, než oběhne kolem dokola Slunce, tak tady ten Jupiter u té cizí hvězdy, tedy ten Jupiter v uvozovkách, tomu to trvá necelé 4 dny.
Čili je velice těsně u té mateřské hvězdy. Jakmile se tento výzkum uskutečnil, tak v zápětí začali astronomové používat téže techniky k tomu, že objevili další extrasolární planety, takže dneska, kdy uplynulo od toho prvního objevu 13 let, tak už těch exoplanet je známo více než 270 a jejich vlastnosti jsou velice podivuhodné, hlavně v tom smyslu, že jsou to vesměs hmotné, velice hmotné planety, srovnatelné s Jupiterem nebo Saturnem, které ovšem většinou obíhají právě velice blízko mateřských hvězd a vůbec nechápeme, jak se tam mohly udržet nebo jak tam mohou přežít, protože jsou velmi silně ohřívány tou mateřskou hvězdou. Jejich teplota na povrchu je několik tisíc kelvinů, to znamená, že jejich atmosféra se neustále odpařuje a ty planety ztrácejí poměrně rychle hmotu. Za druhé, mnohé z těch planet neobíhají vůbec po kruhových drahách, jak jsme zvyklí u všech planet sluneční soustavy, že v zásadě jsou to téměř kružnice. Jsou to šišaté dráhy, velmi protáhlé elipsy, které se spíše podobají kometám v naší sluneční soustavě. Takže proč to tak je a proč zrovna naše vlastní planetární soustava má kruhové dráhy, to vypadá jako, že to je absolutní výjimka, že to se ve vesmíru téměř asi vůbec nevyskytuje. Co nám ještě přinesou ty výzkumy exoplanet, se těžko dá odhadnout. Je to obor, který se velmi překotně rozvíjí, metodika se neustále zlepšuje, budou vypuštěny umělé družice, které se budou věnovat exoplanetám. Takže v tomto oboru si myslím, že bude pokrok velice rychlý a zároveň nám asi ukáže, že naše sluneční soustava je ještě větší zvláštností ve vesmíru, než jsme si dosud mysleli, protože absolutně netypická taková sluneční soustava, teda planetární systém se vlastně možná vůbec nevyskytuje, nebo jenom velice vzácně. Pokud jdeme o vzdálnější vesmír, tak si myslím, že to nejpodstatnější, co se stalo, je, že se podařilo docela dobře popsat scénář vývoje vesmíru od chvíle, kdy vesmír vznikl. Dneska už astronomové nepochybují o tom, že vesmír vznikl v konečném čase v minulosti a ten čas se dá už dosti slušně přesně změřit. Je to 13,7 miliardy roků nazpátek, kdy došlo k velkému třesku, kdy vesmír byl mimořádně hustý, mimořádně žhavý a kdy současně vznikla hmota vesmíru, vznikl prostor vesmíru a vznikl čas. Jinými slovy, otázka, co bylo před velkým třeskem, nemá smysl, protože tam máte časovou předložku a ta časová předložka má jenom smysl tehdy, když čas plyne. Ale protože ten čas také začal, tak prostě co bylo před časem, to jako je mimo čas, to prostě neexistuje. Takže z tohoto hlediska je vlastně ten velký třes taková dosti, bych řekl, bizarní konstrukce, protože je úplně proti zdravému rozumu, ale to jsme si už zvykli nejenom v astronomii, ale ve fyzice obecně, že některé jevy, které se vyskytují, zejména v kvantové mechanice, vypadají jako, že jsou šílené, ale přesto to takhle ve vesmíru funguje. Takže známe tady to časové stáří, kdy vznikl vesmír. Víme, že první velká událost, která je důležitá pro nás, se odehrála asi 3 minuty po vzniku vesmíru, kdy vesmír se rozepnul, ochladil a tak umožnil vznik prvních chemických prvků a to byly jenom 2 prvky Mendelovy tabulky, vodík a helium. Dokonce se spočítalo, že toho vodíku bylo asi 3x víc než helia. A je zajímavé, že když to astronomové dneska měří, v takových pomyslných krabicích ve vesmíru si udělají inventuru, kolik je tam vodíku a kolik helia, tak to vždycky vyjde stejně. 3/4 vodíku, 1/4 helia. Přesně jako to ta teorie předvídala, která byla vymyšlena už před desítkami let. Takže to je velmi silný argument pro velký třesk. Ten druhý silný argument je, že podle těchže výpočtů, které byly učiněny už asi před 500 lety, ve vesmíru by kromě látky, to znamená toho vodíku a helia, mělo být také záření, které bylo původně žhavé, které bylo v podstatě rentgenové a vesmír, kdybychom ho tehdy mohli pozorovat, by zářil oslepujícím rentgenovým světlem, tedy něčím, co je dosti zničující, pochopitelně. Tak tím, že i toto záření se rozpíná a ochlazuje, tak dneska už vychladlo a ta průměrná teplota byla odhadnuta, že bude asi 5 kelvinů. V roce 1965 se toto záření podařilo experimentálně objevit v oblasti mikrovln, čili v oblasti rádiových vln, v pásmu několika málo centimetrů a ukázalo se, že to přesně odpovídá tomu, co mělo být, to znamená, že to záření vyplňuje stejnoměrně prostor, že má všude stejnou teplotu a ta teplota byla naměřena na 3 kelviny, což teda je docela dobrá shoda s tou teoretickou předpovědí.
Takže od té doby hovoříme o takzvaném reliktním záření. Relikt znamená pozůstatek po velkém třesku. A právě ten relikt je takový otisk toho stavu, ve kterém se vesmír nacházel asi 400 tisíc let po velkém třesku. Čili to už máme druhý bod. Ten první bod je teda tento vodík helium, 3 minuty. A pak máme druhý opěrný bod, těch 380 tisíc let po velkém třesku. Ten třetí opěrný bod je vznik prvních hvězd. Jak dneska už víme z pozorování, zejména Hubbleovým dalekohledem, který je naším nejmocnějším přístrojem pro hlubiny vesmíru, tak první hvězdy začaly vznikat ve vesmíru asi 200 milionů let po velkém třesku. Byly to velké plynné koule, tvořené vodíkem a heliem, které měly mnohem větší hmotnost, než má dneska třeba Slunce. Ty hmotnosti byly od 100 násobků až do asi 500 násobků hmotnosti Slunce, právě protože byly pouze z vodíku a helia. Takže ty hvězdy jim trvalo dlouho, než zastavili svůj růst. A takové hmotné hvězdy, to už dneska víme zcela bezpečně, mají tu zvláštní vlastnost, že jejich životní cyklus, to znamená ty termonukleární reakce, probíhají velmi rychle z astronomického hlediska bleskově. Takže tyto hvězdy skončily svůj vývoj jako termonukleární během několika málo milionů roků, což v astronomii teda je skoro okamžik, a potom se zhroutily a vybuchly jako supernovy. To zhroucení a vybuch jako supernovy má dvojí význam. Jednak, že ta hvězda teda rychle skončí tu celou tu sérii termonukleárních reakcí, při kterých se vytváří vnitru hvězdy těžší prvky než je vodík a helium, počínají uhlíkem a končí železem. A jednak, když ta hvězda vybuchne, tak v tom krátkém okamžiku, kdy se ty vrstvy hvězdy jednak hroutí dovnitř a druhé zase se odrážejí a letí zpátky do prostoru, tak tam vznikají velmi silné rázové vlny a v těch rázových vlnách vznikají těžší prvky, než je železo, to znamená od mědi počínají až po uran. Proto v Mendelově tabulce je velice mnoho vodíku a helia, to je právě to z toho počátku velkého třesku, protože tedy se jiné prvky netvořily. Ve vesmíru je daleko méně prvků, které začínají uhlíkem, což je mimochodem látka, která je důležitá pro vznik organických molekul, až po to železo. A pak je zase ještě daleko méně prvků od mědi až po uran, protože tyto prvky vznikají jenom v některých hvězdách, těch hmotných, a jenom v krátkém intervalu několika hodin, kdy probíhá ten vlastní výbuch supernovy. Tento materiál se rozmetá do okolního prostoru, čili z té hvězdy nezbude prakticky nic, ale za to se obohatí mezihvězdní prostor. Z toho potom mohou vznikat hvězdy nové generace, které už jsou zašpiněné těmi těžšími prvky a to má za následek, že mohou být lehčí, že ty hvězdy začnou svítit dřív než ty hvězdy té první generace. Tohle se ještě jednou zopakuje a teprve z třetí generace takhle dvakrát zašpiněných materiálů, těmi těžšími prvky vzniklo Slunce a sluneční soustava. Čili to je ten důvod, proč máme planety, které obsahují těžší prvky a také Slunce, které teda se vytvořilo už při té relativně malé hmotnosti a to současně s planetami. To znamená, že známe i stáří sluneční soustavy, to je určeno několika nezávislými metodami a vychází zhodně na 4,6 miliardy roků. Od té doby se potom vyvíjí, že ty planety, na Zemi vznikne život a dospěje až k člověku. A teď se můžeme spekulovat, zda to bude také jinde ve vesmíru. Ta otázka je pořád otevřená a nejasná, ale v každém případě je zřejmé, že existuje vývoje vesmíru od chaotického stavu na počátku, kdy ten vesmír byl plný záření, plný elementárních částic, ale nějakých zvláštních struktur tam nebylo, až po ty dnešní komplikované struktury, které se nacházejí zejména na planetách zemského typu, to znamená těch planetách, které jsou dostatečně studené na to, aby mohly obsahovat rozmanité prvky nebo sloučeniny a zejména, aby mohly obsahovat vodu v tekutém stavu, nejenom jako plyn nebo jako led. A to je, zdá se, nutná podmínka pro to, aby na dané planetě mohl být život, takže o tom se teď velice uvažuje a zkoumá se to. Jenom tak na okraj bych řekl, že ve sluneční soustavě probíhá ten výzkum života už řadu desetiletí zásluhou kosmických sond, které doletěly k Merkuru, k Venuši, k Marsu. Na Venuši a na Marsu už mnohé sondy přistály. V poslední době také byly kosmické sondy, které zkoumaly Jupiter a jeho soustavu měsíců a současně ještě stále pracuje sonda Cassini, která zkoumá Saturn a jeho soustavu měsíců a prstenců, takže tam se těch výsledků také dá najít velice mnoho.
Myslím, že pokud máte přístup na internet, není problém, abyste se podívali na výsledky těch pozorování, zejména ty obrázky z Marsu jsou naprosto fascinující, protože ukazují svět, který je sice nedaleko od nás, ale je úplně jiný než ten pozemský. Je to vlastně jakási ledová poušť, kde se prohání vítr a kde teda prostě asi patrně žádný život není. Ale to ještě uvidíme, to se nedá říci tak najisto. Čili ten rozsah astronomických výzkumů se neobyčejně zvětšil, astronomie se neobyčejně zblížila s fyzikou, takže nakonec třeba, když si čtete zdůvodnění, proč se postavil ten urychlovač v CERNu, tak je to z toho důvodu, aby se daly napodobit podmínky, v kterých byla hmota těsně po velkém třesku. My očekáváme, že až bude ten urychlovač spuštěn, takže budeme moci zjistit, jaké byly podmínky ve vesmíru, když měl stáří, a teď se podržte, 10 na minus 20 sekundy, čili 0,190 na tom 20. místě jednička, tak tohle bude další opěrný bod, který budeme mít. Takže budeme mít urychlovač v CERNu jako vlastně nejlepší přístroj pro velmi raný vesmír, pak bude obrovský skok, pak budou ty 3 minuty, tam už je to celkem jasné, protože ten vodík a helium se dá ve vesmíru snadno najít a spočítat ten poměr, pak jsou teda ty masivní hvězdy, první generace 200 milionů let po velkém třesku, mezi tím ještě 380 tisíc let po velkém třesku reliktní záření a pak už to jde stále dál a dál k vytváření hvězd druhé a třetí generace, k vytváření hvězdných soustav a nakonec k tomu, co máme tady na Zemi a co nám umožňuje, abychom konali takové přednášky. Takže vám děkuji za trpělivost. My jsme začali později, takže snad teď asi už by bylo dobré, kdybyste mohli se ptát sami, protože teď to záleží na tom, co byste chtěli dál slyšet.